Mezinárodní hudební festival Lípa muzika začal vznikat v roce 1999. Bylo to vlastně z důvodu toho, že já sám jsem měl možnost navštívit evropská pódia a vidět, jak i na malých městech a místech vznikají festivaly. A protože jsem žil v České Lípě, tak jsem si řekl, pokusíme se o tu tradici, o to založení té tradice u nás ve městě. To znamená, Lípa muzika jako srdce festivalu patří k tomu roku 1999. Ten první ročník vznikl jako festival duchovní hudby v roce 2000 a ze začátku to byla vlastně dvouletá perioda, až teprve od roku 2004 začal festival se konat vlastně každoročně a v roce 2007 potom přišlo ke změně názvu festivalu, a to ženského rodu Lípa muzika. Já jsem slyšel o festivalu v České Lípě a v Novém Boře vlastně poprvé minulý rok, kdy tady hrála Česká filharmonie. Tenhle rok tady hrála PKF, takže si myslím, že ten festival má velice zajímavou asi budoucnost, když se podařilo i relativně menším městům, když se podařilo tomu festivalu sem vlastně naše v podstatě nejlepší orchestry pozvat. Díra. Festival Lípa muzika je charakteristický tím, že patří sem do Libereckého kraje. Vznikl ve snaze naší pořadatelské, abychom oživili tento region. A tím vlastně základním posláním festivalu bylo oživit tyto hodnoty a kultury, které tady v minulosti byly, a vrátit tak regionu určitou společenskou a kulturní prestiž. A o to se snažíme. Já si myslím, že dělat festivaly s vážnou hudbou, nebo vůbec festivaly, nemusí to být jenom vážná hudba, má smysl dělat v podstatě všude. A moje zkušenost třeba ať už z Německa, nebo z Japonska, z Francie, je taková, že každé město, vlastně každá vesnice se snaží minimálně jednou za rok představit prostě něco, ať už to jsou krajoví hudebníci, nebo skladatelé, nebo třeba malíři, výtvarníci. Takže pro nás muzikanty to je jenom dobře, že těch festivalů je hodně. Já jsem se vrátil do Čech po asi vlastně 13 letem působení v Německu a tahle sezóna opravdu začala tím, že dá se říct, že hraju i pro mě samotného na strašně moc koncertech v Čechách, strašně moc komorní hudby. Já jsem se na to těšil a doufám, že to očekávání splním. Dramaturgie koncertu a vůbec repertoár tohoto souboru je velice různorodý. Tento program vlastně na žádost mnoha členů souboru není klasický, to znamená pouze první skladba Mozart. Jinak to je v podstatě všechno hudba 20. století. A taky je tam jedna zajímavost, že několik těch skladeb napsali hornisté, skladatelé. A konkrétně ta poslední skladba, sonáta pro hornu a smyčce od Kerryho Turnera. To je taky hornista americký, který žije ale ve Švýcarsku v Bernu a tam hraje, působí. Je to nějakým způsobem slyšet a vidět, že je to psáno hornistou. To znamená, ty moje party jsou velice efektní a dobře hratelné a to, co píše pro ty smyčce, je velice obtížné a často nehratelné, prostě jakoby, jak by se řeklo, nesmyčcové. Ale já doufám tomu, že publiku se dramaturgie tohoto večera zalíbí a že to trošku bude možná i ne tak tradiční koncert, nebo bude to trošku něco jiného, než co se od spojení Lesní roh a smyčce očekává. Thank you.
specifikum je to v tom, že vlastně festival se nekoná pouze v České Lípě, ale na dalších v tuto chvíli už 10 místech a městech a obcích v rámci Libereckého kraje, takže nás velmi těší, že oživujeme nejen divadla a společenské sály, ale hlavně sakrální památky, zejména v malých obcích, kde se dlouhou řadu let nic nedělo a to je potom vždycky událost, která patří mezi ty nejvýznamnější v rámci roku a nás velmi těší, že ty koncerty jsou skvěle navštívené.